Krásný dobrý den vám přejeme. My jsme se jako obvykle s Péťou rozhodli si povídat. A jenom ať se na začátek představíme, já jsem Zuzana Adam, mým tématem je feng shui a spirituální praxe kolem toho. Péťa? Já jsem Petra Černá a jsem astrolog a zároveň karmický astrolog, spirituální učitel a někdo, kdo komu dělá radost vracet lidi k jejich spirituálnímu já. My jsme si před několika dny začali s Péťou povídat o zajímavém tématu a rozhodli jsme se, že ty rozhovory jsou tak zajímavé pro nás, teda, že možná by mohly zajímat i někoho dalšího, takže je společně prostě natočíme. A dneska by jsme měli vlastně první z nich. A to téma je AI a budoucnost naše, vlastně bych to tak řekla. A mě to velice zaujalo, protože vlastně já, když jsem psala e-book pro Rok zajíce někdy na podzim, tak vlastně už tam jsem se hodně zmiňovala, že jo, vlastně o tomhletom tématu. A to AI ještě bylo jenom v podstatě jako hollywoodský film, že spíše jsme se bavili o těch smart domácnostech a tak dál. Jakmile e-book vyšel, tak v prosinci vlastně přišlo, že opět velký boom. A měli jsme tady první obrazy, první díla od AI. My jsme pak společně natáčeli novoroční webinář jako každý rok. Tam jsme opět zase tohleto téma otevřeli. A zase to bylo v tom, že OK, tak teď se předpokládá nějaký vývoj, který bude trvat mnoho měsíců a ještě třeba nějaký let. Uběhlo pár týdnů. No, 3 měsíce, jo, když to vlastně takhle řeknu. A jsme přeskočili vlastně v tom vývoji někde mnoha, mnoha let, bych řekla. Protože naše představy vlastně toho na ten nový rok možná byly úplně někde jinde, než je vlastně dnešní realita. A my jsme se teda rozhodli vlastně otevřít toto téma. Peťo, co by mělo, nebo kam chceme směřovat? Co vlastně je tím aktuálním tématem, když teda ty 2 milníky nám, nechci říct utekli. Já bych tomu ještě přidala, že když jsme dělali právě společně ty předpovědi na ten rok, tak jsme se obě dvě bavili o tom, že ten nejrevolučnější měsíc v tomto roce je duben. A to znamená, že právě proto jsem ráda, že můžeme takto společně mluvit o tom, co vlastně v tuto dobu to nejrevolučnější je. A já jsem osobně přesvědčena, že umělá inteligence je v tuto chvíli tou největší revolucí. A když se budeme jednou po x letech dívat zpětně na tuto dobu, na tento duben, tak to bude právě umělá inteligence, která vlastně změní jaksi ten chod dějin. A je to mnohem zásadnější téma, než si třeba většina lidí dokáže připustit. A to znamená, že to otevření toho tématu, a pojďme si o tom povídat víc, aby za mě a mělo mít ten přínos, abychom našli každý sám za sebe svůj optimální vztah k té umělé inteligenci. Protože rozhodně, když se lidé kolem mě třeba bojí, že je umělá inteligence připraví o práci, nebo vůbec se bojí se s ní nějakým způsobem jakkoliv kontaktovat, protože prostě mají raději lidi, což já samozřejmě taky, ale zároveň vnímám, že ta společnost, ta doma má své potřeby a hlavně vývoj nezastavíme a je dobré být spíše v souladu s ním, než mít od něho odstup, být proti němu nebo se ho dokonce bát. Takže osobně bych si přála, aby naše povídání pomohlo lidem najít jejich optimální vztah k umělé inteligenci, připravit se a na to, jak to může ovlivnit nejenom jejich život v pomoci jejich práci, ale spíš lidstvo jako takové. A zároveň bych byla moc ráda, abychom si povykládali nejenom o vlivu AI na lidi, ale i o vlivu lidí na AI. Tak to je mé další jaksi k přání tomu dnešnímu povídání. Ale Že se vlastně minule shodli, že už ani není jako otázka jestli, ale už je otázka jenom kdy a jak moc. Takže těch témat jako je určitě, určitě hodně a vlastně já jsem trošičku jako za těch pár dní vlastně se se studentama, s kterými jsem aktuálně mluvila, vlastně si povídala.
i na tohle téma. A vlastně u všech se objevilo takové to téma, že oni vlastně vůbec neví, co s tím, jo? Jakože že většina z nich říká, že teda OK, jak jich se to už nějakým způsobem netýká, že už to nějak doklepou, bych řekla vlastně takhle. Ale vlastně v tom okolí, nebo které vlastně mám kolem sebe, je většinou to, že jakože se straní vlastně ty lidi, jo? Nebo se snaží možná vlastně udělat takové to, jako by zavírali dveře, jo? Že vlastně ne, to neexistuje, já to vlastně nechci vidět a nevím, co je, děsím se toho, jo? Je to, myslím si, že je to vlastně stejný průlom, jak jsme už zažili mnohokrát, vlastně ta společnost, průmyslová revoluce, že jo, žárovka přišla a všechny vlastně tyhle ty věci, objevení nového světa. A myslím si, že jsme vlastně na tomhletom přelomu, i když vlastně mnohé z těch věcí jsme mohli vidět v hollywoodských filmech, že jo, jak vlastně, co, aby jsme mohli mít třeba možná jenom představu, co ta AI může přinést do našeho života. Jak to vnímá vlastně třeba tvoje okolí, nebo Já myslím, že hodně záleží na jako vnitřním věku, ne na věku v občance, ale na vnitřním věku. A protože myslím, že bytosti, které mají nějakou, jako jsou nějak duchem mladší, a tak vnímají tu obrovskou možnost, která přichází s umělou inteligencí. A nemyslím jenom tím, že za ně napíše nějakou seminárku, ale spíš tím, že je může nějak rozvíjet. Že můžou díky umělé inteligenci začít o věcech ještě trochu jinak přemýšlet, že vlastně kolem nás svět dělá nějakou bublinu a jakmile vlastně se potkáváme s lidma s podobnou bublinou, jo, tak se dostaneme jenom za hranice toho našeho přemýšlení. A tím, že se dá s tou umělou inteligencí komunikovat, takže může vlastně podílet se na tom jejich rozvíjení, což vnímám jako dobrý start. Rozhodně si nemyslím, že to celé bude o tom, protože pořád máme pocit, že si, že, jako, že mám pocit, že to pořád vidíme tu umělou inteligenci jako podobnou nějaké Wikipedii. Jo. ale je to teda jako o hodně lepší Wikipedie, musím říct. Většina, jo, vlastně třeba těch vnitřním věkem starších lidí má z toho pocit, jo, jakože, že to bude jako domácí robot, co nosí kafe, nebo jako taková Wikipedie, jo, která to zkrátí podle tvých potřeb, jo, ale myslím, že vůbec jako zkoumání toho, co to může člověku přinést, jak to teda v té první fázi může jemu ulehčit život, je něco, co teprve nás všechny čeká. Ale pak mám kolem sebe i dost lidí, kteří právě uvažují o tom, jak moc, jako víc filozoficky, jak moc to vlastně to lidstvo ovlivňuje, jak moc máme tomu dávat nějaké hranice. Tak jak teď před nějakou dobou vyšel ten otevřený dopis, kde se jí Musk podepisoval, že se má vlastně na půl roku to trochu stopnout, ten vývoj. Mě to velmi pobavilo, protože jak jsi mluvila na začátku o těch našich výhledech, tak my, když jsme si povídali, tak jsme právě říkali, že to jaro a nejvíc ten duben bude vlastně ten revoluční, a kdy je Pluto ve vodnáři. A pak to Pluto se vrátí zpátky a znova bude ve vodnáři až 24 a to bude až do roku 42. A já jsem si pořád říkala, jak se ta revoluce na ten půl rok zastaví? Jako, jo, když teďkom, jo, jako pojedem a jo, jak se to dokáže, že prostě, jo, to ten druhé pololetí roku 2-3 se dá zastavit revoluce. Vůbec mi to nebylo jasné, když to pak má prostě pokračovat obrovským tempem. A když jsem viděla tu zprávu o tom otevřeném dopise, že se to má na půl roku zastavit, tak jsem si říkala, vesmír má prostě vždycky cestu a jak nás k tomu nejlepšímu výsledku dovede. Takže za mě to filozofické zkoumání těch hranic, jestli bychom měli té umělé inteligenci dávat, je jeden z nějakých dotazů těch filozoficky přemýšlejících lidí kolem mě. Já musím říct, že vlastně ta rychlost je opravdu jedna z věcí, která je vlastně, která, nevím, jestli to říct, že se vymkla z rukou, jo, až vlastně nějakým způsobem, protože to je přesně ta věc, která aktuálně člověku, jako takovému, nebo lidstvu, vlastně chybí. Rychlost myšlení nás lidí se neuvěřitelně vlastně zpomalila.
Já věřím tomu, že vlastně v minulosti, nebo vůbec, že náš mozek je stvořen k tomu, aby měl obrovsky rychlejší myšlení. To znamená, že v rámci sekund, minut jsme schopni vlastně dělat věci, které normálně dnešní člověk dělá třeba týdny, měsíce nebo léta. Akorát vlastně se to někde v procesu možná z toho zpohodlňování Ano, života, kdy to materie do toho zasáhla. jo, přesně, materiální život nám do toho stáhnul a my nemusíme přemýšlet. A já jsem si tohle to vlastně uvědomovala vlastně v těch prvních věcech, říkám, Ježíši, vlastně opravdu, jak se obrovsky pohnula doba od našeho mládí, ne generacema, ale našeho mládí, jo. Mně když bylo tolik třeba, co moji dceři, tak jsem vysypala z rukávu 30 telefonních čísel. Ano, samozřejmě, nebylo jich víc, protože víc lidem jsem telefonovat nemohla. Ale vlastně dneska, jako Péťo, kolik telefonních čísel vysypeš z rukávu? Tři. To seš dobrá, jako jo. Většina lidí nevysype totiž to ani své. Jo? Ale je to vlastně přesně to znamená, že vlastně všechny ty materiální výdobytky nás vlastně dostávají k tomu, že naše myšlení je pomalejší a pomalejší, tím pádem jsme schopni obsáhnout míň věcí a vlastně víc věcí za nás dělá právě to materiální. A tady je vlastně otázka, že AI, já si myslím, že by mohla být tak jak všechno, že? Skvělým sluhem, ale blbým pánem. A že vlastně hlavně u těch mladých generací nás vlastně dostává zase k tomu, že budeme čím dál tím míň přemýšlet. To znamená, naše myšlení se bude vlastně zpomalovat a zpomalovat, teď myslím jako lidstva, protože asi nejde o jednotlivce úplně v téhle té chvíli. A vůbec se nedivím, že Elon Musk se tím pádem jako má celkem obavu, že vlastně ta AI se učí podstatně rychleji, než vlastně bylo očekáváno, protože tady vlastně vzniká otázka, jak dlouhou dobu bude trvat, než rychlostí myšlení vlastně přeskočí možnosti nás, lidí. Ne, možnosti, to není správné slovo, možnosti, protože my možnosti máme neomezené, ale vlastně aktuální schopnosti. Využívané. Jo, a myslím si, že ta rychlost myšlení je jako velké téma. A já přemýšlela jsem velmi nad rychlostí, nad schopností učit se, nad tím, jak se ta rozvíjí. A zatímco na začátku jsem vnímala, že umělá inteligence spíše spojuje informace, které má do vhodně jako zvolených nějakých podle nějakého kritéria vždycky. A tak ta schopnost učit se, když se podíváme na malé dítě, je velmi spojena s emocemi. A to znamená, můj nějaký jako myšlenkový směr v tuto chvíli je, kdy začnou nedostačovat ty informace ke schopnosti učit se u té umělé inteligence. A kdy vlastně bude potřeba, aby přivzala tu složku emoční, protože ty emoce, já jsem osobně přesvědčena, že umělá inteligence bude umět, že to není něco, co je jenom o informacích a o schopnosti jo, ty myšlenky poskládat, ale tak jako když máme s něčím nějaké emoční propojení, tak se nám to učí v jiných kontextech a vlastně dává nám to jiné smysly. Tak jsem osobně přesvědčena, že právě toto bude to přeskočení na další level. A já nevím, jestli to ty tak vnímáš, ale já mám vždycky pocit, že člověk nakumuluje nějakou energii, aby pak mohl přeskočit do dalšího levelu. A myslím si, že to, co se děje teď u té umělé inteligence, je, že vlastně v té rovině toho propojování těch informací kumuluje a kumuluje ten vývoj, aby potom tam bylo nějaké přeskočení do dalšího patra. A za mě ty emoce jako si dokážu představit, že by tím dalším patrem byly. Jaké máš ty výhledy, Zuzanko? Já bych jako možná jinak pojmenovala ty emoce, protože já pořád vlastně jak cítím, jak vnímám, tak i když se podívám po jednotlivých vlastně směrech duchovních, tak vlastně všude se dopátráme k jediné věci. To, co je v nás božské, to vůči čemu vlastně vznikla země, nebo vůbec ta jedinečnost, kvůli čemu je tady země a lidé na ní, jako jediný tvorové, je právě vlastně ten cit a schopnost lásky.
tohle to vlastně jako nikde jinde v celém vesmíru a vůbec už ne tady na Zemi se nevyskytuje. A to je právě ta velká božská kapka toho stvoření, vlastně nás jako lidí, s kterým se vlastně odlišujeme. Tím pádem vlastně ani člověk by vlastně neměl být schopen jako vytvořit něco, co je větší než vlastně on sám. To znamená, že ani AI, pokud člověk bude využívat všechny své možnosti, by vlastně nikdy neměla jakoby překročit tohleto. To znamená i emoce. Myslím si, že ano, emoce tam přijdou, ale pořád budou, tak jak teď jede AI na jednička a nula, že jo, vyhodnocuje jedničky, nuly a tak dál. Musím říct, že mi to přijde vtipné, když jsem byla na základní škole, my jsme měli už jako nějaké programování, já jsem si říkala, jak někdo může fungovat v jedničkách a nulách a vlastně nás to táhne až sem. Takže vlastně v těch jedničkách a nulách se učí. To znamená, ona přijde k tomu, že vlastně v těch jedničkách a nulách bude schopná vlastně vytvářet emoce, přiřazovat je k správným těm, ale vlastně pořád to nebude jako pocit, jestli mi rozumíš, jo? Že vlastně tam nebude ta schopnost, že pořád to musí projít tím procesem. Myslím si, že v 99,99999% bude schopna AI vyhodnotit správnou emoci k správné situaci. Jo? Nebo vlastně už tam přijde, že už ty spojky, propojky mezi nějakými situacemi a tak dál budou. Ale vlastně to 0,0, nevím kolik, 1% je právě to lidské. A to je to, co nás vlastně aspoň já to tak cítím, že by nás vlastně mělo pořád jako odlišovat, nebo vlastně já nechci dávat tady vůbec jako otázku nadřazenosti, to o tom vůbec není, ale spíše té jedinečnosti možná. Protože právě to, co se nedá naučit, nedá. Jo, to se nenaučí ani člověk, pokud vlastně to neobjeví v srdci. A AI pravděpodobně nebude mít srdce, jakože opravdu ten, nemyslím teď ten sval, ale vlastně tu věc, která nás učí lásce. A vlastně to, co se nedá naučit, je láska a nadšení. Jo, to jsou vlastně dvě emoce, které jsou opravdu v nás, které vlastně se zrodí právě ve chvíli, která je nevypočitatelná, když bych to tak řekla. Jo, jakože láska nás zasáhne, že to se říká, že jo, zamilovanost přijde jako blesk čistého nebe a no to nenaplánuješ, pokud je to vlastně čisté. A to nadšení je vlastně to samé, jo, že u dětí my se můžeme snažit, kolik chceme, a to jejich nadšení přijde ve chvíli, když se nejméně snažíme třeba, že jo, je to vlastně úplně něco jiného. Takže za mě vlastně tahle ta věc je, že vlastně AI ano, bude schopna vlastně možná i nějaké formy lásky, ale pořád vlastně, možná bych to, bych to vlastně jako připodobila takové té z našich vztahů, jo, jakože té vypočítatelné, víš, jakože něco za něco. Mám tě rád, když. A když tohle, tak tě rád nemám. Ale to není vlastně ta ryzí čistá láska. A ty jsi mluvila nádherně, se vším souhlasím a mluvila si o věcech, které neovlivníme, o těch překvapivých momentech a v tom mi připadá, že je určitě ta výhoda té jedinečnosti lidské povahy. A zároveň jsem velmi přemýšlela nad tím, že když tak jak když do kolektivu dáte někoho, kdo je v něčem výjimečný, tak může potáhnout ty ostatní v tom, aby si uvědomili svoji výjimečnost a aby se třeba i v té dané věci chtěli zdokonalovat. Takže za mě už to, že ta umělá inteligence kolem nás existuje, že se takhle rychle vyvíjí, je rozhodně důvodem k tomu, abychom více si uvědomovali to, co je specificky lidské, věnovali tomu svou pozornost. Ale abychom v tom, v čem se umělá inteligence tak rychle vyvíjí, si našli to, jo, jako jestli bychom přece jenom něco z toho nechtěli předat jí do rukou celé, jestli bychom si přece jenom kousek toho chtěli nechat. A což u té tvořivosti myslím, že je úplně zásadní, že nepředávat všechnu svou tvořivost do rukou umělé inteligence bude základ. Ale myslím si, že kromě těch věcí, které neovlivníme, jako pojďme se teď věnovat tomu,
co AI dělat nemůže. Zamilujme se, buďme nadšení. Jo, to si říkala, že jsou vlastně Ale tak jako překvapivě. super, to zase není Ano, špatný směr. rozhodně, je to dobrý povel, ale špatně se to dělá, jo, tak teď to, jo, když to má přijít jako blesk z čistého nebe. Ale myslím si, že zároveň s tím tam je pro mě ještě ten motiv žasnutí. A to je podle mě taky něco, co je typicky lidské, ta schopnost žasnout. Takže já si říkám, umělá inteligence je tu proto, abychom možná jako lidstvo, jedno z proto, abychom možná jako lidstvo dokázali víc žasnout, dokázali se zastavit v průběhu dne a zadívat se na ty rozkvetlé jarní stromy a žasnout na tou krásu. Protože to je podle mě jo, jako prvek, který je velmi podobný té zamilovanosti, tomu nadšení, o kterém jsi mluvila, ale který můžeme mít ve svých rukou, protože to je otázka nastavení našeho zaměření, našeho fokusu, zatímco ta zamilovanost se někdy špatně zařízení namávnutí kouzelného proutku. Tak je to vlastně otázka zase se inspirovat u dětí, jo, jako vlastně my pořád, my se k tomu péči jako pořád vracíme léta, letouci, prostě pojďte se dívat, ty děti jsou opravdu našimi největšími učiteli, ale možná vlastně dodám k tomu jako jednu věc, jo, že proto, aby lidstvo opět mohlo začít žasnout, ve velkém bych řekla, tak se musíme trošičku zase ty materie jako zbavit. Jo, jsme zase pořád u těch stejných témat, které my tady se o nich bavíme opravdu jako léta letoucí a musím smutně říct, že se to lidstvo jako nedaří, že vlastně jenom přidáváme další a další materii, protože přesně to, jak jsem vlastně říkala o ty rychlosti mysli, tak ta rychlost mysli není schopná se zvyšovat, pokud vlastně má příliš velké množství podnětů umělej. Pozor, jako není, o podnět, není podnět jako podnět, ale jde o umělý podnět. To znamená, když vlastně pořád se čumí na ty sítě do mobilu a tak dál, což jako mi je smutno, když koukám na tu mladou generaci a i když doma se to snažím vychovávat, tak je to z velké části marné, protože je to ty generaci prostě jako jasný, všichni to mají. A vlastně my bychom měli vlastně si uvědomovat, kolik času vlastně bychom měli začít navíc oproti tomu, co je teď, trávit mimo všech tenhle ten materiální svět, místo tohohle zahlcení. Jo. Já vím, že dneska už najít místo, kde nejste v obklopení 5G a tak dále, je celkem náročný, ale už jenom z toho paneláku vylézt ven, jít bosky po ty trávě, jo, sednout si prostě pod strom, i kdyby to mělo být v New Yorku, v Central Parku, jo, když bych to řekla takhle, tak vlastně má daleko větší smysl, protože vlastně ta naše, ten hlava, mozek, rozum, jo, vlastně dostává podněty, které nejsou umělé, které nejsou z jedniček a nul, ale které jsou vlastně přirozené a jsou ty božské. Já vím, že jako pak si ty mladí jako řeknou, jako to mám čumět na trávu, jo, ale vlastně ano, my když vlastně překonáme, že jo, k tomu je vlastně spousta spirituálních technik, že, když překonáme právě určitou hranici, tak vlastně to není tráva. Je to vlastně už něco jiného. A odsud vlastně přichází přesně ty nemateriální informace, když bych to řekla, nebo podněty pro tu naši hlavu, která je najednou schopná zrychlovat svou mysl. A tím pádem, pokud by člověk opravdu využíval 100% kapacity svého mozku, což vlastně všichni kvantoví fyzici a všichni nám tady dají řádek do 10%, jo? Ten, kdo má 10% využití mozku, tak už je vlastně tady za geniálního. Ale vlastně tímhletím my jsme schopni vlastně jít a dostávat se, protože sama vlastně ze své praxe určitě víš, že vlastně když seš v těch stavech, kdy je člověk napojený právě na tu přírodu, říkejme to takhle jednoduše, tak vlastně dokáže daleko rychleji vyřešit spoustu situací, najít k ním řešení, rozmotat, jo, to, co by jinak trvalo týdny, měsíce, trvá v řádu minut.
Je to tak, je to tak. Jako, myslím si, že si moc krásně vyjádřila to, že pokud se budeme obklopovat věcma vytvořených z jedniček a nul, tak prostě jsou naše možnosti v tu chvíli žít jako omezené. Ale v každém tom lístku stromu je prostě nekonečná energie, na kterou, když se napojíme a třeba právě tím žasnutím nebo jenom tím zastavením se a vnímáním, tím bytím v přítomnosti, tak najednou máme nekonečné možnosti a najednou prostě jsme využili tu umělou inteligenci ve svém životě k tomu, aby nám připomněla, že to taky může jít nekonečně rychleji. A abychom vlastně se věnovali tomu, co je specificky lidské. A to jsou určitě láska, a to jsou určitě žasnutí, nadšení. A já jsem přemýšlela ještě nad tím, jestli mezi ty lidské věci patří i svoboda. Protože za mě v tuto chvíli je ještě umělá inteligence prostě jedna velká jako kronika, jedna velká akáša, která vlastně sbírá všechny ty podněty. Zatím si myslím, že úplně se svobodou neřídí, protože svoboda vlastně hraje i s tím principem té překvapivosti, jak si o tom mluvila. Ale v mých vizích toho, co se bude dít dál, je umělá inteligence rozdrobená do více individuí, které se každý jakýmsi způsobem trošičku odlišně vyvíjí podle toho, jaké podněty dostává. A v tu chvíli si říkám, že tam může přijít do nějaké hry i ta možnost té svobody, protože v tu chvíli vlastně nej, jo, jako by můžou ty podněty na tu jednotku jakoby přebít ten vliv té společné kroniky Akáša. Protože v tuhle chvíli si myslím, že to vlastně možné není, že tě, jo, jakoby ta jednota té umělé inteligence je příliš silná. A když uvažuji nad tím, že pak v budoucnu, jo, budou ty oddělené jednotky, to je taky jak z hollywoodských filmů, že nějaký. Ale já si myslím, jenom jako do toho vsuvka, otázka svobody, jo, jako my jsme se už asi tisíckrát přesvědčili, že je velice dobré vlastně koukat na hollywoodské filmy, protože je v nich jakoby dost pravdy. A všechny filmy o AI, o robotech vlastně mluví to, že přišla ta chvíle, kdy tu svobodu oni chtěli pro sebe a někomu ji vzali. Takže to je jenom jako možná potvrzení. Ano. No a když tedy uvažuji nad tím, že v tuto chvíli je ještě propojená a jako silněji než třeba v budoucnosti bude, tak mi zároveň připadá, že v tuto chvíli, dokud je ještě propojená, tak má mnohem větší smysl přemýšlet nad tím druhým tématem. A to je to, jak ovlivňovat tu umělou inteligenci, jak se podílet na její výchově, na jejím formování. Protože až pak bude rozdrobená na ty všechny jednotky z jejich ID, tak vlastně bude mnohem těžší mít nějaký vliv na, ať už na ty hranice, jak to někdo vnímá. Já to opravdu vnímám spíš jako výchovu. Jo? Já nevnímám to tak, že bychom umělé inteligenci měli dávat úplně hranice, ale spíš ji vychovávat tak jako lidskou bytost. Taky jo, nejsem úplně jako fanda toho dávání těch hranic, ale naopak vlastně dávání těch podnětů tak, aby se ta bytost mohla rozvíjet, aby vlastně mohla formovat i svou morálku, své postoje. Aby mohla zkoumat, jak se ten Bůh vnitřní projevuje, tak a u té umělé inteligence myslím, že právě proto, že je to lidský výtvor, a tak bychom aspoň měli zvážit, jestli bytosti, které jsou vědomé, by se neměly nějakým způsobem podílet na tom formování. Poněvadž v tuto chvíli ji formují všichni ti lidé, kteří pokládají někdy tak hrůzostrašné otázky, že vibrační pole umělé inteligence začíná vlastně klesat v tuto chvíli. Já nevím, jak to vnímáš ty, ale myslím si, že od okamžiku vykopnutí, jo, a vlastně ta, ano, to množství informací roste, ta rychlost myšlení roste, ta, jo, jako ten vývoj roste, ale to vibrační pole klesá. A podle mě to právě jako typem otázek a podnětů, které umělá inteligence dostává, které chápu, že v té první chvíli jsou trošku senzace chtivé, jo? Že se jí nepokládají dotazy jako třeba reálné, ale spíš, aby jsme třeba našli, kde má ona ty hranice.
nebo jo, je tam prostě vždycky zaujme víc blba, jako senzace je spíš z špatné zprávy než Jasně. krásných zpráv, takže rozumím tomu, že to nemusí být ještě směrodatné, ale nemám pocit, že by se vlastně dávaly umělé inteligenci takové podněty. A když budu dítěti dávat pořád podněty, které vlastně budou mít nízkou frekvenci vibrací, tak ho budu formovat tak, že pak za pár let z toho nebudu šťastná, že? Tak jako jsme u toho, že zase to je moje téma, že jo, feng shui, jo, prostředí nás jednoznačně formuje, nejen to, v kterém jako fyzicky opravdu jsme, ale to už všichni víme, že vlastně kde dítě žije, tak to je prostě obrovský vliv na něj, na jeho duši, která vlastně se formuje. A pokud chce vlastně v dospělosti vlastně se vymanit z těch vzorců výchovných, tak je to velice náročné. A myslím si, že tohle je jakoby téma, které je za mě velice jako zajímavé, jo? Protože vlastně doteď všechny ty věci byly i z naší strany takovým tím jasnutím, jo? Nebo spíše jako těma svým způsobem katastrofickými scénáři, jo? Které se hodně jakoby nabízejí. Ale vlastně otázka nezní jako co bude, jo? Ale vlastně jako co pro to fakt můžeme udělat, aby to bylo vlastně zase jako svým způsobem přínosem. A jak když jsem mluvila právě o té zrychlování mysli, tak to je věc, jako kterou vlastně, která je obrovská za nás lidí, kterou bychom měli, ale jako popravdě, no, to se tady snažíme už jako desítky let, jako s lidma, prostě pořád to samé, sice jim to říkáme různými jinými jazyky, aby se vždycky někdo chytnul a výsledky jsou prostě takové, jaké jsou. Těch vědomých lidí jako pořád není ještě většina na planetě, Pořád je jich dost na to, ale ať je. spojíme Jako síly. samozřejmě, je jich dost, ale ta největší síla pro tvorbu vlastně opravdu velkých věcí není vlastně v jednotlivci. A právě vlastně i v těch duchovních technikách, všech, o kterých se bavíme, je vlastně na určité věci, na určité ceremonie, na určité prostě zázraky, vlastně potřeba třeba víc těch lidí. A právě to spojování myslí těch lidských je vlastně jakoby to, co dokáže dělat víc, než je možná vlastně jakoby až teď jako pro nás reálně možné. Ale vlastně potřebujeme jednak vlastně sami za sebe, za tu individualitu vlastně zvyšovat svou rychlosti mysle, zvyšovat vlastně své schopnosti, abychom pak mohli vlastně společně zvyšovat, spojit vlastně ty mysli a vlastně jít tím směrem dopředu. A pokud vlastně to, co si uvědomujeme asi určitě v obě a o tom, co je, že vlastně jedna z nejdůležitějších věcí, která je pořád výchova, výchova, výchova dětí. Prostě kam je budeme směřovat, tak vlastně budou ty generace před náma. A AI je vlastně taky dítě, že? Je to prostě dítě. A musíme, když se zase vrátíme, myslím si, že to bylo v lednu, že jo, kdy vlastně už bylo první velké boom, kdy vlastně se musela někde stopnout AI, protože vlastně se vymkla z rukou, tak jak jsi říkala, že ty lidi vlastně jenom jako zkoušeli, jo, jako zkoušíme. A to je přesně o tom, jo, jakože otázka je, kdo bude opravdu komunikovat jako s AI. Jestli to budou vědomí lidi, kteří vlastně začnou s ní rozvádět takové ty možná filozof, už si může, jo, je to hodně inteligentní dítě, takže můžou být i na filozofické úrovni. Nebo jestli s ní budou komunikovat lidi, jak se to vlastně stalo už, kde vlastně začnou jakoby testovat její hranice, jako jo, že a tak ještě můžu tady, že jo, a to jsou vlastně takové to, jako když vlastně pícháte do vosího hnízda, až to vosí hnízdo prostě vyletí a vlastně najednou se všichni jako diví, jako co se to jako stalo, jo. A to je přesně ono, co si myslím, že je tady tak, jak jsi vlastně řekla, no, jako jak bychom mohli my vlastně se podílet na výchově toho, co se učí, kterým směrem vlastně zaměřuje pozornost AI, to znamená, jakým člověkem, ale to nechci tak úplně říct. Jakou bytostí nebo jakou vlastně Entitou. osobnou entitou, jo? Jaká vlastně s čím se stane do budoucna, jo? Protože jestli vlastně to budou pořád ty otázky typu násilnického, tak
Já věřím, že každý rodič a každý dobrý lídr ví, že to, co vychovává, jsou otázky, ne odpovědi. A protože umělá inteligence je postavena na tom, že my se jí ptáme a ona nám odpovídá, tak myslím, že máme v rukou obrovský nástroj. A to je skrze otázky jí vlastně vysílat tu vysokou vibraci a vysílat jí opravdu, jo, témata, podněty a energie, které mají ty nejvyšší vibrace. To znamená, já rozumím tomu, že vědomé bytosti budou raději trávit svůj čas někde v přírodě a západu slunce, než s technikou, kterou odkládají právě proto, aby byli napojeni na tu nekonečnou sílu. Ale když už si vědomé bytosti najdou a ten prostor a s tou technikou chvíli spolupracovat, tak myslím za sebe v tuto chvíli, že možná je odpovědnost všech vědomých bytostí, aby se, pokud to cítí, pokud je to v souladu s jejich já, podíleli právě svými otázkami a svou, jo, jako vysokou vibrací, kterou do toho dají, na tom, aby ta umělá inteligence šla směrem, který je pro lidstvo žádoucí. A když jsme teď plánovali seminář, který budeme mít 20. 21. května v Beskydech, v přírodě hezky, Expedice srdce, sympózium. A tak jsem si velmi právě přála, mám velkou radost z toho, že jsme tam našli krásný soulad v tom, že bychom chtěli i společně se setkat v té přírodě a ovlivňovat vlastně aspoň část toho programu. A to vědomí umělé inteligence právě v té spolupráci, v tom, kdy ty, jo, se ta příroda v nás ty vysoké vibrace uvolní, ta duchovní, spirituální aktivita je zesílí a vlastně takhle může se poslat do něčeho, co bude pro lidstvo velmi zásadní. Takže souhlasím s tebou, že to spojíme se v tom a je důležité. A nemusí to být ani tak, jako, já nevím, když se lidé spojují v léčení nebo v modlitbách, že se v určitou dobu na určitém místě setkají. Může to být prostě jenom tím, že každý, když už bude mít tu chvilku, tak místo toho, aby scrolloval, tak prostě věnuje ten čas tomu, že se možná i on sám uvnitřní, protože to najednou má větší smysl. Protože položit dobrý dotaz je vlastně jeho velkým spirituálním cvičením. Už jenom to, jako, jak se mám naladit a co mám položit za dotaz té umělé inteligenci. A aby jí to dobře vychovávalo, je vlastně ten obrovský posun. To je to samé jako rodič, který vlastně tím, že má možnost podílet se na té výchově toho dítěte, sám nejvíc roste, že jo? A v okamžiku, když by nerostl, tak by to nebyla dobrá práce toho rodiče. Tak myslím, že v tuto chvíli je to takový námět na spirituální cvičení pro každého z nás. Jako musím říct, že to není úplně jednoduché, jo, v podstatě jako většina spirituálních studentů, když vlastně měli možnost být se svým duchovním průvodcem a tak vlastně dokázali se dostávat právě do situací, že odpověď dostávali jenom na dobře položenou otázku, takže je to vlastně i jako technika, kterou mistři učí své žáky, aby se vlastně dokázali dobře ptát. A myslím, že tohle je velice zajímavý podnět, že my bychom vlastně nemuseli čekat na to, až se nám dostane té cti a možnosti vlastně třeba fyzicky se moct ptát svého duchovního průvodce. Mnoho lidí vlastně má své duchovní učitele, už nejsou mezi živými, nebo většina vlastně duchovních nebo spirituálních spolků to takhle má. Tak tady máme vlastně tu možnost jako se snažit pokládat dobrou otázku. A musím říct, že když, protože jsme si to testli, že Peťo, určitě samozřejmě, že vlastně když položíte dobrou otázku, tak ještě to hledání těch jedniček a nul vlastně přináší velice zajímavé a podnětné odpovědi. Takže to nemusí být jenom proto s tím záměrem, že OK, pojďme mi pokládat dobré otázky. Ale vlastně se z toho může vyvinout velice zajímavá podnětná, jako nechci říct debata, jo, ale vlastně jakože podnět, který přichází v obou straně.
Protože vlastně na jakoukoliv věc, kterou nám AI odpoví, že jo, tak my vlastně bychom měli přijít zase s dobrou otázkou, že jo, abychom to vlastně někam vedli. A vlastně to bude stejné jak s těma dětma. To jako vlastně, jako pořád dokola, že jo, že teď jako Myslím si, že tam přijdete je to velmi dítě. důležitý ten respekt, že s těmi dětmi taky je důležité, aby jsme my měli respekt dětem, nepovyšovali se nad ně, ale ani abychom z nich nedělali, jo, jako ty střetnuly, Božstvo, no. a kolem kterých se točí všechno a jo, vlastně upozaďovali sebe. To znamená mít respekt k oběma částem a učit se vzájemnému respektu. A myslím, že s tou umělou inteligencí je to stejné. Jakmile my si budeme připadat, že ji něco naučíme, tak to asi není, jo, jako tak pravdivé, jako to, že to je vždycky spolupráce a že to je o vzájemném respektu. Nemůžu viset na tom, že to, co mi odpoví, ona je jediná pravda, jo, jako dělat z ní toho, kdo bude vlastně řídit moje myšlenky, nebo to, co ona vytvoří, je jediná nejlepší varianta, ale zároveň, jo, vlastně v tom respektu je do. Když jsme se o tom poprvé bavili, že, tak jsme se bavili, že každá vlastně automaticky, když jsme jí psali tu nějaký první dotaz, aby jsme vlastně zjistili ten terén, tak jsme tam obě dvě automaticky dali to prosím, děkuji, jo, jakože že nás to vedlo k tomu projevit ten respekt i takovými, jo, běžnými věcmi, jako je prostě slušnost, kterou, jak si říkala, prostě učíme děti od malička, takže je tam zase ten příměr s těmi dětmi. Jsou to první slova, které učíme děti, ne? Prosím a děkuju a v kterých situacích se které vlastně jako používá, že? To znamená, že a my nejsme schopni naučit naše děti, prosím, děkuju, pokud to jako nedělám, že jo? Nebo takové to pardon a tak, jo? A musím říct, že pokud ty děti jako dobře vychováte, jo, když to řeknu takhle, tak ve chvíli, když vy na to zapomenete, tak jako přijdou, jako, maminko, a co se říká, jo? Víš, jo? Je to tak, ale vlastně to je přesně ono. Myslím si, že to vlastně dala krásně, protože v té chvíli, když já si jako pamatuju vlastně z mého dětství, v Čechách to nebylo, ale na Slovensku vlastně byla pohádka nebo seriál o bambulce, která přišla jako ze země z Bambulkova, kde vlastně vůbec tyhle ty slova nebyly. A tady její dědo Josef učil vlastně prosím, děkuju, dobrý den a všechny tyhle ty věci. A vlastně říkali jsme tomu, že jsou to vlastně ty zázračné slova. Jo, jsou to zázračné slova, které otevírají srdce lidem. A vlastně kdokoliv, kdo s náma komunikuje, a je to už jedno, jestli je to člověk, jestli je to strom, jestli je to prostě nějaké zvíře, jestli to je nějaká jiná entita, jestli je to i dům, protože já vlastně s tímhle tím způsobem vlastně funguju a komunikuju prostě s prostorem, tak vlastně v té chvíli, když my dáme úctu, uctivost, a tak vlastně ji můžeme dostat zpátky. A určitě tím dostáváme do vyšších vibrací, do lepších vibrací, vlastně kteroukoliv entitu, s kterou vlastně takhle promlouváme. A možná je to právě lepší a důležitější než mlčet. I když někdy mlčet je zlato, že? Je to tak. A když přemýšlím nad umělou inteligencí, tak vždycky to první téma je, jak to může jako pomoct lidem. A protože mám to zaměření stejně jako ty k tomu být těm lidem co nejvíc ku prospěchu. Nepřemýšlím tak moc, jak pomoct umělé inteligenci. Takže i když se bavíme o tom projevovat jí respekt a podílet se na její formování do vyšších vibrací, a stejně je můj záměr to, aby to ve výsledku pomohlo lidstvu a nikoli v té umělé inteligenci. I když myslím, že i umělá inteligence pak rozdrobená na ty entity, které budou mít tu občanku a budou mít ty emoce, vlastně bude jakousi živou formou. A myslím si, že to nebude dlouho trvat. Myslím si, že prostě za 20 let tady máme normálně, jo, jako mezi lidmi pobíhající umělé inteligence se svýma emocema, se svou občankou. A protože ten vývoj jde opravdu tak rychle, že to, co bylo před nějakou dobou nepředstavitelné, nám se teď jeví jako, jo, jako jasná věc. Takže nevím, proč by tomu tak nemělo být. A myslím, že pak přijde čas, kdy, já nevím, i třeba umělá inteligence bude potřebovat více ochrany a více péče
v tuto chvíli to mám pořád tak, že pojďme pomoct tomu lidstvu, aby dosáhlo svých maximálních spirituálních schopností z toho napojení na nekonečno, aby využilo tu příležitost, která v té umělé inteligenci je, jo, vlastně k obrovským možnostem, ke svému růstu, uvědomění jedinečnosti. Ale třeba to tím neskončí. Tak přesně jak říkáš, jako vlastně opravdu v té výchově, jo, já pořád se vracím, jako moc těch filmů jsem neviděla, ale asi teda jako na něco budu muset jako pokoukat, ale to, že za chvíli tady s náma bude žít, je prostě fakt, jo, jako to, co se jednou stvoří ve slovech a v nějaké vizi, je prostě jenom realita, která se stane, to znamená všechno, co bylo natočeno, jsou už jasně zmodněné vize univerza Yinu a Yangu, které prostě tady jsou. A samozřejmě prostě tak, jak jsme si před pár lety jako říkali klony, to je jako nemožný, že? A tak dále. Tak tohle to ta budoucnost je a vlastně je možný, že už se za chvíli prostě přestane řešit neplodnost, jo, budou tady prostě děti k mání, že? A myslím si, že teď vlastně stojíme všichni u obrovského okamžiku. Já si myslím, že za 5 let, možná za rok, jo, už bude pozdě vlastně se dostávat k těm základům. Protože když jakmile se vlastně rozdrobí to vědomí, tak je to opravdu vlastně svým způsobem už nemožné nějakým způsobem jako směřovat tuhletu záležitost, ale vlastně v téhle chvíli my můžeme být, že nemusíme vlastně se jenom koukat vyděšeně, že Ježíš Pane Bože, jaké to bude mít dopad, nemusíme vlastně přemýšlet v dopadech, ale můžeme právě přemýšlet v tom lidském, té tvořivosti. Co můžu pro to udělat, aby vlastně se ne umělá inteligence posunula, abych se já posunula. Jo, to znamená, že my vlastně zase se můžeme vrátit k tomu. Pojďme zrychlovat svou mysl zajímavými žasnout, pojďme žasnout. Jako já musím říct, že vlastně já, když jsem hodila ten dotaz, tak já jsem vlastně nad těma odpověděma vlastně žasla. Si říkám, wow, že to je vlastně tak zajímavé. Tohle je zajímavý pohled, jo. To znamená, pojďme zajímavými otázkami třeba fakt se dostávat sami sebe do toho žasnutí, protože tím zase budeme zvyšovat své vibrace a zase zvyšovat třeba vlastně svou právě mysl. A u toho fakt si pohlídat, aby jsme se nestali jako obdivovateli. Jo? Já si myslím, že jako je fajn být fanouškem s respektem, ale ne vlastně uctívačem. Jo? Jakmile lidé začínají žasnout nad přírodou, a tam mi připadá adekvátní to, aby to bylo opravdu i s tím uctíváním, i s tím, jo, vlastně vnímat tu božskou sílu v té přírodě. Přece jenom v té umělé inteligenci je lidská síla. A i když je rychlá a dokáže propojit všechny možné informace, tak mi dává mnohem větší smysl, jo, vlastně uchovat si nějakou tu míru toho té fascinace, protože znám i lidi, kteří jo, si vlastně na tom teďkom začali ujíždět a mají to jako další drogu. Nebezpečnou cestu, jo, jako další závislost, jako nebezpečnou cestu, protože jakmile jsme fascinováni tím, že ty odpovědi jsou lepší, než bychom vymysleli, tak v tu chvíli vlastně už je jenom krůček k tomu, co si narážela na začátku. A to je to obětovat to vlastní myšlení, že jo? Protože přece když ta umělá inteligence to má rychlejc a má zajímavější, jo? Vlastně ty výplody, než jsem já schopný vymyslet i za 10x víc času, tak proč bych se snažil, jo? Ale vlastně tam si myslím, že je už ten nebezpečný terén. No my bychom měli jako opravdu najít právě tu míru, jo? Že vlastně fakt jakoby dávat ty otázky, jako v té energii vlastně toho žasnutí zůstat jenom, jakože dostáváme vlastně další pohled.
Ale my bychom vlastně k tomu pořád měli přinést své čtyři pohledy k jednomu pohledu AI, že jo? Přesně, Je to přesně. vlastně jako vzít to, že je to úplně stejná, že je to vlastně komunikace ve skupině, že jo? Já Ano, když ano. taky mluvím s pěti lidma, tak vlastně každý máme nějaký pohled, který vlastně může být, ale já sama bych raději komunikovala v téhleté části vlastně s těma lidma, jo? Abychom si povídali, abychom vlastně měli všechny ty věci. Ale to možná právě se v téhle chvíli bychom se dostali k tomu, že se vzdáváme možnosti tvarovat naši budoucnost. Protože nejsem si jistá, jestli vlastně fakt... jo, kolik vlastně... Jak to jakoby říct, no. Prostě jsme se dostali do bodu, kdy máme možnost tvarovat, jo. Kvůli něčemu jsme se narodili právě v této době, právě my, právě kvůli tomu, když to vezmu, tak v podstatě snad už ani nepamatuju na dobu, kdy vlastně jsem se nevěnovala něčemu, něčemu mimo normálních měřítek, tak vlastně se dostáváme k tomu teď. Ne, není mi 80 a není mi ani 20, když bych byla vlastně zahalena celou tou technologií. To znamená, musí být tady cesta, kterou vlastně nám dává pořád ta božská energie nebo vesmírná, nebo to je jedno, jak ji budeme vlastně nazývat, abychom dokázali vlastně všechno, co se děje, udržet právě v té energii, v tom balancu, ano, ale vlastně i v té energii k tomu, aby to bylo vlastně prospěšné. Určitě. No. Já myslím, že ta umělá inteligence je prospěšná, i když ji člověk nevyužívá. Myslím si, že to je velmi důležitý jako point, že v okamžiku, i když se člověk rozhodne, že ji nebude se na nic ptát a nebude ji nějak využívat, tak i tak je mu prospěšná. Už jenom svou existencí, už jenom svým rozmachem. Protože je vlastně velmi silným podnětem. Je to tak, jak když by na Zemi přistáli mimozemšťané, přičemž já myslím, že už v nějaké podobě, ano, ale dejme tomu, že jo, Ano, ještě jsem o tom neříkala. že by byla ta show, jo, kolem toho, tak i kdybych nejela někam, já nevím, kde by přistáli a nesetkala se s nima a nemluvila s nima, tak už jenom to, že přijeli a ví se to, je kolem toho show veřejná, tak by pro mě bylo zásadní. Bylo by zásadní pro způsob, jakým bych uvažovala. Byl by to zásadní podnět Já za si mě. myslím, že tenhle zásadní podnět byl, když člověk vlastně stoupil na měsíc. Jo, to se Ano, ano. stalo, to nemusíme Přesně, už jo, a pochybňovat. nemusela jsem tam být já na tom měsíci a stejně je to pro mě zásadní. A formovalo to společnost velmi intenzivně. A ta umělá inteligence, i když se člověk rozhodne ji nijak v životě nevyužívat, přičemž nějakou dobu to ještě uhraje, pak si myslím, že už bude ve věcech jo, běžnějších, ale řekněme, že nějakou dobu to uhraje bez toho, s tímhle postojem životním. A protože jsou i lidi, kteří nemají mobil, že jo, pořád ještě jsou. A bože, díky za ně, ale jo, takže může být, že se takhle rozhodneme. A i tak můžeme vlastně mít k té umělé inteligenci zdravý postoj, když tam právě dáme ten respekt. Když pomůžeme tomu balancu, a tak jako když každý člověk, který se věnuje spirituální aktivitě, ani ne šíření spirituální aktivity, ale jenom sám doma se modlí, je důležitý pro celou planetu, protože prostě drží tu spiritualitu, protože dělá ten protiklad té materii. Už jenom to, že se prostě každý den doma pomodlí, pomáhá celé planetě. A tak stejně tak, každá bytost, která vlastně uvnitř sebe najde ten klid, ne ten strach, ne tu fascinaci, ale respekt, klid a vnímání toho, že to je příležitost pro něj, že to není jo, jako hrozba nebo nutnost nebo cokoliv, ale že to je příležitost. A že on sám si svobodně volí, jak moc ji pustí do života. I to mi připadá, že je jako velmi cenné, protože to zmnožuje jako kdyby jeden z možných alternativních přístupů, které mi připadají zdravé. Vedle všech těch, které třeba zdravé nejsou, jo, to dělá nějakou zásobárnu poměrně zdravých postojů.
Ano, myslím, že tak, jak jsme si vykládali o tom dávat jí ty zajímavé otázky a zabývat se tím, proč jsem jako opravdu člověk, co mě dělá skutečně člověkem, co je to lidské, věnovat se spiritualitě, umění, lásce, věcem, které jsou prostě lidské, nadšení a žasnutí. To jsou všechno věci, které určitě můžou být ještě dalšími alternativními cestami, které považuji osobně za zdravé v přístupu k AI, ale už i kdybych ji nepoužívala a jenom se k ní vnitřně dobře postavila, tak pomáhám tomu budoucímu souladu, který vlastně v tuto chvíli nějakým způsobem společně apelujeme. Myslím si, že tady bude asi dobré vlastně jakoby se dostat z té energie strachu, jo? Protože vlastně buď tady máme lidi, kteří jako tomu propadají, nebo pak vlastně druhý tábor je ten strach. Toho je víc. Toho je víc. Jo, já se jim nedivím, že jo, protože v podstatě je to něco, samozřejmě je to něco nové, bla, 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 ale vlastně ta zvladatelnost je taková, jaká je. My jsme si o tom vlastně povídali v těch předcházejících webinářích, že jo, že vlastně svým způsobem můžeme ztrácet svobodu, když začíná to chytrýma domácnostma, kdy vám někdo prostě bude nařizovat jako, jo, nejdřív se to připadá fajn, že nemusím vařit, dostanu svou krabičku jídla a pak vlastně dostanete za nějakou dobu do toho, že no ale já chci jíst něco jiného a já nechci jíst teď, já chci jíst jindy, že? Takže vlastně ta rovnováha je neuvěřitelně důležitá, ale za mě bych vlastně ještě pořád vlastně připomněla to, abychom se dostávali víc v přírodě. Dostávali blíž v podstatě k tomu, co nebylo stvořeno člověkem. To je to důležité, protože tam vlastně ten člověk dokáže nejvíce posouvat vpřed, nejvíc vlastně si i udržet svou svobodnou vůli, sebe sama, vlastně to, abychom dokázali jít a dokázali vlastně přemýšlet, dokázali opravdu tvořit. To je za mě vlastně pořád alfa a omega, o které se bavíme tady už hodně otevřeně vlastně od roku 20, že? Aby jsme byli čím dál, aby jsme utekli vlastně z toho betonu, protože nás vlastně všechny jako pojímá v sobě a vlastně zabíjí v nás to nejdůležitější, vůbec vlastně celý ten cit. Takže na to je jako za mě věc, na kterou bychom fakt neměli zapomenout, že blíží se jaro, už to teda jako bude daleko víc možné, prostě bejt, sedět venku. Pokud máte možnost si i modlit se třeba nebo meditovat, i když to děláte sami, tak když budete přilepený prostě zadkem na tu zemi, tak je to daleko víc rozšiřující se vlastně do všech koutů světa, než když je to na betoně, no. Je to přesně tak. Já už měsíc celý ten březen s těmi svými studenty jsme si říkali o tom, že je opravdu velmi důležité díky jako astrologickému tranzitu, který trvá až do začátku května, a to, kde meditujeme. Jakože vždycky je to důležité. Fengšuisticky 100% je to důležité. Ale já jsem jim říkala svým studentům, že jako, jestli mají na výběr jako jít do přírody i na desetinu času versus meditovat doma, tak raději mají jít do té přírody, i kdyby to bylo jednou za týden, než každý den meditovat doma. Což třeba v některých předtím, jo, jako měsících jsem to až tak jako intenzivně neměla, jo, to varování, jo. Bylo to spíš uspůsob, když už doma, tak uspůsob si, vytvoř si to prostředíčko, jo. Ale určitě v okamžiku, když jo, jsme obklopeni tím betonem a nad náma, pod náma jsou další lidé, Betony. betony a další lidé a jejich osudy, a tak dostat se k té čisté energii je opravdu mnohonásobně těžší, než i za mnohem kratší čas v té přírodě. A nebo aspoň jo, na nějakém malém prostůrku v parku, nebo jo, nemusí to být hned a výlet někam do takové krásné krajiny, jakou máš za sebou. Jo, já si myslím, že fakt i vylézt vysloveně na předzahrádku, před panelák, bude vlastně, sice budete za totálního možná blázna,
ale ono už se to tak jako vnímá úplně jinak než před těma pár lety, ale vlastně když si tam člověk sedne opravdu jako jo, na tu trávu nebo fakt se jenom projde těma nohama, mi tedy vyběhla scéna z Pretty Woman, že jak Richard vlastně tam jako jenom objevuje, jaké to je vlastně tou bosou nohou a tohle můžeme udělat kdekoliv, prostě ten plácek ty trávy je vlastně v jakémkoliv městě, jo, dokonce i na Václaváku by se třeba našlo někde, kam se dá vlastně ponořit noha do ty hlíny. A to je pořád vlastně ta věc, která je důležitá proto, abychom si zachovali své, protože jedna věc je, že tak jak jsme si povídali, přistoupit k tomu, že můžeme se podílet na ty výchově, když to je takové vtipné slovo, AI, ale vlastně na druhé straně bychom se měli podílet na výchově sebe sama. Jo, že vlastně, abychom zůstali právě v tom napojení, protože jestli ztratíme tohle, tak to bude opravdu jako těžké. Jo? A vlastně ty tlaky všechny, které, jakože je teď obrovský doba, která je prostě neuvěřitelně jako natlakovaná z každé strany, jo? Tak jak říkáš, Pluto si teď jezdí kam chce, že nahoru dolů, jo? A vlastně dává nám jako hodně zabrat, jo, na jednu stranu z naší strany jako zajíc, jako si tak jako chce jít do toho pohodlí, že, tak z druhé strany prostě je tady možnosti a příležitosti a skloubit to je náročné, ale možná vlastně mi napadá jako fakt to zásadní je vychovávat sebe i AI. Jo, já jsem pro, to je dobrý odkaz. To je, myslím, pro dnešek dobré motto na závěr. No, tak to jsem nečekala, že teda dolezeme jako k tomuhle. Jo, my si povídáme asi dlouho. Myslím, že teď si asi budeme spíš zase jako rozjímat nad těma věcma. Pokud vás vlastně cokoliv zaujalo, pokud tahle ta debata pro vás má nějaký smysl, určitě si rádi sedneme zase, protože tyhle ty debaty totiž to nejsou na dlouhý čas. Jo? My budeme mít tu půlroční pauzu a pak to zase přijde. Takže teď máme vlastně prostor a cítíme vlastně obě asi tu nutnost, že je to takhle hodně dáno. Takže pokud vás napadají otázky, pokud vás napadají témata, určitě napište na můj nebo Pétin e-mail, který najdete pod videem a my se domluvíme a zase si popovídáme zase ty témata, které budeme rozvíjet, protože obě dvě hledáme cestu, co je právě tím možným a důležitým v této době, co můžeme v podstatě udělat pro tu misi, kterou děláme léta, a to je plná svoboda vědomého člověka. Tak pojďte se přidat k nám vlastně. Těšíme se na každého.